Vítejte ve Zlíně. Připravte se na pěknou hokejovou podívanou. Tady je Robert Záruba a Petr Vichnar. Nyní nás čeká sveřepý boj mezi Zlínem a Pardubicemi. Pro tyhle hráče bude zásadní využít rychlost tak, aby se jim protihráči nedostali na tělo. Stojí proti velmi agresivnímu týmu, který se své soupeře snaží zastrašit hrubou silou. Dnes můžeme očekávat velký počet velkých konfliktů. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Pardubice. Cílí! Na puk se vrhá Honkanena. Cílí puk na bránu. Obrana blokuje střel před brankou. Získává Zlína. Cílí puk na bránu. Nosek. Další pokus. Honkanen. Stojí sám před brankou. Střelil dělovku. Vystřelil z voleje. Eklund má puk. Puku se zmocňuje Pardubic. Opět zásah. Nechal si puk pro sebe. Se opět začíná. Zalil puk. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Jeden na jednoho. Krutá rána. Tvrdě střílí z přihrávky. Pardubický tým se zmocnil puku. Celé puk! Tuhle střel také chytil. Ferenc. A vede puk do středu hřiště. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. Sudí dává signál pro vhazování. Jeden. Získal puk. Cílí na bránu. Zlín má kotouč. Úder bokem. Vsadil svižnou ránu. Pepo. Havr pokryl střelu betonem. Harju. Vystřelil z voleje. A máme tu hazování. Tady vidíme začínajícího mladíka, který se v hokeji vyzná překvapivě dobře, nemyslíš, Petře? Každopádně ukázal, že má talent a navíc má cit pro hru. Mladí kanonádu! Hráči se sjíždějí na vhazování. Kotouč má Pardubic. Vystřelil ze všech sil z místa před brankou. Opět zapsat. A puk má Pardubic. Offside. Tohle je specialista na hru na modré čáře. Nejenže tou svojí skvělou střelou často skóruje, ale jen svou přítomností na ledě budí respekt. Rozhodně se nevyplatí ho podceňovat. Střela zastavena před brankou. Pardubický tým si bere kotouč. Míří a rychle střílí. Neohroženě zastavil tu střelu. Jeden na jedno. Střílí puk. Skóruje první gól zápasu. 1-0. Thank you.
tenhle gól je vyburcoval. A teď se podíváme na jejich pokus vyrovnat. Pardubický tým s pukem. Ferenc si drží puk. Rychle pálí. A tím se mu podařilo udržet tým před koncem první třetiny ve vedení. Povedlo se vyšťouknout puk, cílí zápěstím. Skóru je opravně na 2-0. Ceny zápěstím jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. V první třetině se tomuto týmu absolutně nedaří. Zatím se jim nepodařilo najít ten správný rytmus dnešního utkání. Nastalo už je to znát. Rychle střílí. Zlín získává puk. Vystihl přihrávku. Pálí z voleje. A puk má Lína. Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Hazování vyhrává Zlín. Chce to schytat. Klaxon troubí, třetina je u konce. Dva je současný stav a čeká nás pauza. Jsme připraveni na hazování. Puk si bere Pardubic. Zděla. Potom získává Zlína. Tvrdě střílí z přihrávky. Golman drží kotouč. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Pardubice. Střílí puk z místa před bránou. Klund jede s pukem. Tvrdě střílí. Zlín má kotouč. Přenechal puk soupeři. Tvrdě napálil puk. Získává Zlína. Utrpěl náraz. Střílí puk na bránu. Zblokovaná střela. Vystřelil z voleje. A puk má Zlína. Zlín má puk. A kotouč se vrhá čísla 15. Vystřelil z voleje. Langhammer zabránil gólu. Eklund. Přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Pardubice. Pardubický tým se dostal k puku. 2-1. Posílá puk dál. Zlín má puk pod kontrolou. Cílí puk na bránu. Pardubický tým s pukem. Pálí tvrdou střelu. 1-1. Zlín se zmocnil puku. Vystřelil puk. Langhammer zabránil gólu. Je vyloučen za krosček.
Zlín si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je hodně sebevědomí a budu mít větší naděje při dalších přesilovkách. Rozhodčí je připraven hodit puk. Střílí, skóruje a zvyšuje na 3-0. Pardubický tým se dostává ke kotouči. Jeden na jednoho. Je volný. Rychlá střela z místa před rankou. Přijde na bránu. Puk si bere Zlína. Skóruje a stav je 4-1. Vydává hazování. 2-1. Celku. Potažka. Vzdává se poku. Zlín jede s pukem. Přebírá volný kotouč. Pálí z voleje. Další rána. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Právě zazněl klakson. Končí tedy třetina a aktuální stav před přestávkou je 4-1. Akce opět začíná. Zachytil puk. 1-1. Střílí puk z bodu pro vhazování. Stojí sám před brankou. A další střela. Ferenc. Je volný. Rychlá střela. 2-1. Střílí puk na bránu. Skvělý postřeh Langhamra. Kotouč získal Pecha. Vystřelil z voleje. A je to gól! Když je brankář zrovna u opačné tyče, pak stačí, aby střelec vypálil z voleje a trefil odkrytý prostor. Bude za chvíli ve hře. Získal puk. Nosek získává puk. První konec. Jeden. Pálí z voleje. Střílí gól a skóre je 4-3. Ten puk letěl tak rychle, že ho skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Pop.
tlakem. Tvrdě střílí z přihrávky. A puk má do tašky. Jeden na jednoho. Střílí zápěstím. Zachytává cel. Langhammer drží puk příliš dlouho. Sudí dává signál pro vhazování. Vhazování vyhrává Pardubice. Vrací se za svou branku. Celý puk. Pardubický tým si bere kotouč. Puku se zmocňuje Zlína. Jeden na jednoho. Pardubický tým má kotouč. Jeden na jednoho. Vypíchnout puku. Dál. Získal puk. Obrana blokuje střelu před brankou. Pardubický tým má puk pod kontrolou. Celý puk. Zastavil přihrávku. Další střela a tohle taky chytil. A vede puk do útočného pásma. Už se to schytal. Honkanen. Jeden na jednoho. Pálí. Langhammer nepustil gól. Madden. Dva na jednoho. Je střela z voleje. Tak to byl zásadní zákrok golmana, jinak by jeho tým šel teď před koncem zápasu o vedení. Vhazování vyhrává Zlín. První konec. Nosek. Vede puk do středního pásma. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Vádí tvrdou střelu. Stražen v zemi. Poslední minuta hry ve třetí třetí. Přihrávka se mu nepovedla. Nasadil svižnou rány. Znovu rána. Gól! Zábušek se mu už povedla. Že vítězství se ztrácí v nedohlednu. To tedy ano, prohrávají už o dva góly a do konce zápasu zbývá méně než minuta. Dva na jednoho. Posílá dělovou ránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. Zlín se zmocňuje puku. Zlín má puk a nehodlá se ho v útočném pásmu jen tak vzdát. Pardubický tým prohrává o dva góly a rozhoduje se tedy odvolat brankáře. Teď se musí snažit držet puk a bez ustání vyvíjet tlak na soupeřovou obranu. Doufáme, že jim k tomu ten jeden útočník navíc pomůže. Je za brankou. Rychlá střela. Brankář podržel puk. Hráči se sjíždějí na vhazování. Zmocňuje se ho Harju.